Dobrý den, vítejte na dalším z videí v rámci iniciativy Grow with Google. Pomáháme Česku a Slovensku růst, díky které mohou malé a střední podniky lépe digitalizovat své podnikání. Mé jméno je Pavel Krejza a v Google se jako Google Cloud Customer Engineer věnuji implementování Google Cloud platformy a G Suite. V této oblasti mám 8leté pracovní zkušenosti na českém i zahraničním trhu. V tomto videu se zaměříme na efektivní spolupráci, představíme si nástroje pro zvýšení produktivity a povíme si, jak mít úspěch v týmu i online prostředí. Práce na dálku má mnoho výhod, ale jsou zde i určité výzvy. Za prvé, pracovní prostředí. Pracovníci jsou v prostředí, které nemusí být určené k práci. Běžné pracovní prostředí, které napomáhá našim zaměstnancům pracovat, máme pod kontrolou. To však pod kontrolou mít nemůžeme, pokud jsou naši zaměstnanci doma. Nebo produktivita. Jak můžeme jako manažeři nebo majitelé firem zajistit, aby naše týmy byly produktivní, když nejsme ve stejné budově? Také morálka. Týmy pracující na dálku se cítí izolovaně a osaměle. Dokonce mohou nabít pocitu nedostatečného spojení s podnikatelskou aktivitou společnosti. Také komunikace. To je opravdu velká výzva, se kterou mnoho firem při práci na dálku zápasí. Jak můžeme nahradit neformální interakce, například pokec v kuchyňce nebo na chodbě? Výbava. Podobně jako v případě pracovního prostředí nemůžeme mít výbavu potřebnou k vykonání práce pod kontrolou, pokud naši zaměstnanci nejsou v kanceláři. Potřebujeme spolehlivé a bezpečné připojení k internetu, všechny potřebné soubory, hardware a software, vzdálený přístup do vaší podnikové sítě a co je důležité, vědět, jak získat IT podporu. Dále vše, co zaměstnanci potřebují pro běžný pracovní den, počítač, telefon, psací potřeby, papíry. Zdraví a pohoda. Zejména duševní zdraví. Mnoho pracovníků na dálku zápasí s pocitem, že jsou vzdálení, osamělí a nemají dostatek komunikace. Jak můžeme zajistit, aby naše týmy našly rovnováhu mezi produktivitou a zachováním jejich duševního zdraví? Existuje však několik jednoduchých a nákladově efektivních způsobů, které pomohou tyto slabé stránky překonat. Toto jsou základy optimalizovaného online týmu. Jeden čerpá od druhého, je to dynamická struktura, neustále se měnící podle toho, na co je se potřeba zaměřit. Pokud se zamyslíme nad všemi výzvami, můžeme je rozdělit do tří hlavních oblastí. Za prvé prostředí. Tam patří fyzické pracovní prostory, výbava a rozptýlení. Za druhé procesy. Znamenají to, jak váš tým dokončí práci a jak zajistíte, že zůstanou na správné cestě. Patří tam také komunikace, spolupráce, produktivita a projektové řízení. Třetí oblast je pohoda, do které patří podpora týmu k dosažení rovnováhy mezi pracovním a soukromým životem, udržování morálky v týmu a duševního zdraví. Co musíte zvážit v otázce pracovního prostředí vašich vzdálených týmů? Všichni víme, že to není vždy jednoduché, zvlášť pokud jste v takovém velkém rozsahu na dálku nikdy nepracovali. Ne každý bude mít takové domácí prostředí, které by potřeboval. Je však důležité povzbudit členy týmu, aby tyto věci zvážili. Zejména pokud mají pocit, že jejich prostředí ovlivňuje schopnost efektivně vykonávat práci. Přestože práce na dálku může být výzva, z dlouhodobého hlediska dokáže organizacím přinést nové příležitosti. Práce na dálku přináší nižší náklady na kancelářské prostory, dojíždění zaměstnanců, služební cesty. Tyto věci by mohly vést ke snížení režijních nákladů, šťastnějšímu personálu a udržitelnější budoucnosti. Firmám také nabízí větší flexibilitu v přizpůsobování se neočekávaným událostem. Je velmi pravděpodobné, že se práce na dálku stane základem budoucího podnikání, a to i tehdy, když se vrátíme k normálnímu stavu. Jak tedy můžeme překonat problémy, které s ní souvisí? COVID-19 měl překvapivě rychlý dopad a všichni jsme museli udělat velké změny. V práci se vše překlopilo do virtuálního světa. Schůzky, dokumenty, dokonce i rozhovory na chodbě. Ale nejde o dočasnou situaci. Jedná se o katalyzátor, který urychlí přechod k flexibilnějším a distribuovanějším týmům. Tento trend jasně vidíme od zaměstnavatelů i zaměstnanců. Jsem si jist, že všichni si uvědomujeme, že v době preventivních opatření v souvislosti s COVID-19 se značný počet lidí a firem přesunul na internet a k práci na dálku. Trend práce na dálku se objevil ale už dříve. 54% zaměstnanců ve Velké Británii už v roce 2019 pracovalo nějakým způsobem pružně
Hlavní hybnou silou flexibilní organizace práce byla péče o povinnosti a zvyšování množství volného času. Výzkum zjistil, že flexibilní práce významně přispěla ke zvýšení kvality života lidí. 49% zaměstnanců uvedlo, že práce z domu by byla nejžádanější pracovní formou. Více zaměstnanců a kandidátů na pozici uvádí flexibilní práci jako vysoce žádanou alternativu vzhledem k nedávným událostem okolo COVID-19. Podniky mohou zaměstnancům nabídnout flexibilní práci, čímž dokážou přilákat a udržet si talenty a udržet jejich motivaci. Důležité je zajistit, aby vaši zaměstnanci při práci z domu měli kolem sebe zdravé pracovní prostředí. Práce z domu nemění vaši každodenní náplň práce. Hlavní změna je, že ji děláte jenom z jiného místa. Toto místo nemusí být optimalizováno ke stejnému účelu jako vaše kancelář, ale s několika úpravami můžete zajistit, aby lidé pracovali ve zdravém prostředí a v správné pozici. Špatné pracovní prostředí může způsobit snížení efektivity, morálky a zdraví vašich zaměstnanců. Tento obrázek ukazuje, jak vypadá ideální stav. Za prvé, správná oční linie. Nastavení oční linie tak, že například pomocí několika knih zvednete obrazovku do polohy, aby vaše oční linie dosáhla až k horní části obrazovky. Nebo můžete být více kreativní a vyrovnat si obrazovku například kartonovou krabicí. Co se týče sezení, i když doma nemáte nastavitelnou kancelářskou židli, můžete se alespoň pokusit postavit nohy rovně na podlahu a mít narovnaná záda. Toho dosáhnete například pomocí polštáře, nebo opět použijete knihy, abyste mírně nadzvedli nohy. Důležité je také motivovat svůj tým, aby si našel čas a ujistil se, že jeho pracovní prostor je co nejlépe nastaven. Ergonomické pracovní místo zajistí během celého dne vhodnou fyzickou pozici, díky které jsou zaměstnanci zdravější a šťastnější. Technologie a vybavení jsou také hlavním faktorem úspěchu schopnosti vašeho týmu pracovat na dálku. Nedostatečný přístup k požadovaným nástrojům, jako jsou další obrazovky, nebo klávesnice, myši a jiný hardware, může způsobit velké problémy pro zaměstnance. Nestabilní internetové připojení může také způsobit potenciálně pokles produktivity v rámci vašich týmů. Zajistěte, aby měl váš tým přístup k základním nástrojům potřebným na produktivní práci z domu. Zamyslete se nad tím, jak můžete zaměstnance povzbudit, aby otevřeně mluvili o problémech, kterým čelí, a to takovým způsobem, který v nich nevzbuzuje dojem, že si pouze stěžují. Není to jen fyzické prostředí, které přispívá ke schopnosti vašeho týmu pracovat efektivně. Povzbuďte své týmy, aby přemýšleli o svém mentálním prostředí, o tom, jak ho nastavují. Tohle je obzvláště důležité v situaci, kdy jsou hranice mezi pracovním a domácím životem nejasné a rozmazané. Když pracujete z domu, přicházíte o tradiční návyky a změny, jako je každodenní dojíždění nebo změna pracovního prostředí. To může stížit schopnosti rozlišovat mezi prací a domovem. Existuje ale několik způsobů, jak můžete povzbudit svůj tým, aby změny a návyky zabudoval do svých každodenních rutin před a po práci. Oblékání se do práce. Ukázalo se, že oděvy mají vliv na to, jak se cítíte a co děláte. Doporučte svým týmům, aby se oblékali tak, jak by se oblékali v normální pracovní době. Pomůže to psychologicky signalizovat, že je pracovní doba, i když jsou doma. Druhý způsob je zachovat dojíždění. Ačkoliv vynechání cestování a vynutí se ranním dopravním zácpám se může zdát jako obrovská výhoda práce na dálku, ztrácíte tím také důležitou přechodnou činnost. Nahraďte pravidelnou docházku do práce procházkou na čerstvém vzduchu a v zahradě nebo v parku. Buďte příkladem pro své zaměstnance a přidejte si tuto přestávku do svého kalendáře a povzbuďte ostatní, aby to také udělali. Tyto zkušenosti můžete mezi sebou také sdílet. Mezi správné návyky pro práci na dálku můžeme tedy zahrnout. Za prvé, fyzický kontrolní seznam. Mít obrazovku ve správné výšce očí a mít nohy rovně a podlaze. Za druhé, vybavení. Ujistěte se, že váš tým má to, co potřebuje k práci na dálku a vy víte, jak se správně zeptat, jestli mu něco chybí. Za třetí, kompenzujte například dojíždění do práce. Povzbuzujte své lidi, aby dodržovali své návyky a měli pravidelné přestávky. Za čtvrté, oblečení do práce. Povzbuzujte svůj tým, aby se oblékal takovým způsobem, který je pohodlný a udrží jejich soustředěnost. Oblečení pro práci nemusí nutně znamenat oblek a kravatu, ale vyvarujte se pyžamu a ujistěte se, že se na pracovní den cítíte připraveni a produktivní.
Existuje celá řada nástrojů, které můžete použít na podporu svého týmu při dosahování cílů v oblasti produktivity prostřednictvím spolupráce, komunikace a kontroly. Představíme si několik typů, jak tyto činnosti usnadnit. Když přemýšlíme o procesech, které používáme každý den, abychom svou práci provedli nebo abychom byli produktivní, můžeme je rozdělit do tří oblastí, které pomohou vašim týmům dosahovat optimální úrovně produktivity. První oblast je spolupráce. Pak se jedná o komunikaci a jak ji vylepšit. Třetí je samotná produktivita a jak ji monitorovat. Díky spolupráci více uživatelů na sdíleném dokumentu, prezentaci nebo virtuální tabuli na brainstorming je osobní spolupráce jednoduchá, i když nejsou týmy fyzicky pospolu a v některých rozměrech vylepšují spolupráci. Mezi vybavení patří i správné online nástroje a technologie. Balík kancelářských aplikací G Suite obsahuje všechny důležité aplikace pro bezpečnou a plynulou vzdálenou týmovou spolupráci. Od Gmailu, kalendáře, chatu, videokonferenci přes editory dokumentů, sdílené virtuální tabulky až po administrátorské nástroje na správu mobilních zařízení a nástrojů pro bezpečnostní audity. Dokumenty, tabulky a prezentace jsou nástroje pro spolupráci, které vám a vašim týmům umožňují spolupracovat na jednom zdroji v reálném čase tak, že víte, že vždy pracujete na nejnovější verzi a bez e-mailového přeposílávání často již neaktuálních verzí dokumentů. Často slyšíme od našich zákazníků o příjemném okamžiku, kdy poprvé uvidí přítomnost svých kolegů aktualizujících dokument v reálném čase, a to společně. Víme, že to může být výrazný rozdíl pro některé firmy, které pracují se zastaralými soubory, kde vaše práce je uložena jen na vašem počítači a kolegům ji předáváte e-mailem nebo přes sdílené úložiště. Dokumenty vám pomohou posunout vaši práci na projektu vpřed. Můžete zanechávat komentáře a nad obsahem okamžitě diskutovat. Můžete spolupracovníkům přiřadit úkoly pomocí jednoduché zmínky nebo v textu doplnit návrhy vašich změn. Dokonce můžete odpovědět na komentář přímo z e-mailu. To je k dispozici také na mobilních zařízeních, takže je snadné a rychlé poskytnout zpětnou vazbu, ať už jste kdekoliv. Je zde k dispozici neomezená historie změn. Vidíte historii aktualizace celých bloků dokumentů, anebo jenom to, kdo změnil číslo v buňce v tabulkách. Toto je síla spolupráce prostřednictvím G Suite v reálném čase. Nástroje G Suite jsou mezi sebou propojené na několik kliknutí a obsah se automaticky aktualizuje. Vložte graf z tabulek do prezentace nebo dokumentu a pokud se čísla v grafu změní, protože se změnila tabulka, automaticky se aktualizují všechny napojené dokumenty. Soubory můžete přesunout na jiné místo, přejmenovat je a propojení zůstane automaticky zachováno. Komunikace je velmi důležitá a pro mnohé z nás je to jedna z nejtěžších věcí, jak ji vést správně, ať už osobně nebo na dálku. Když pracujeme na dálku, ztrácíme velmi vzácné chvíle neformální interakce. Je snadné je podcenit, ale jakmile ztratíme možnost komunikovat a tyto interakce mít, tak můžeme vidět, jak velký mají vliv na celkovou naší práci. Pro komunikaci na dálku můžeme využít e-mail, chat nebo online schůzky. Podívejme se na tyto nástroje blíže. E-mail. Vytvořte týmové nebo projektové e-mailové skupiny. Rovnováha je klíčová a vy zřejmě nechcete strávit celý den čtením a odpovídáním na e-maily. A nechcete, aby to dělal i váš tým, pokud to není jejich práce. E-mail v naprosté většině případů nevyžaduje okamžitou reakci. Naplánujte si proto v kalendáři čas na čtení a posílání e-mailů a povzbuzujte ostatní, aby udělali totéž. Propojte si upozornění kalendáře a cloudových dokumentů tak, aby vám nic neuteklo, ale zároveň, abyste nebyli zahlceni informacemi. Použijte funkci skupinového e-mailu pro rozesílání denních nebo týdenních souhrnů. Je to skvělý způsob, jak ukončit týden pomocí strukturovaného přehledu pro vedoucího týmu. Pomocí chatu můžete zůstat v kontaktu a okamžitě řešit urgentní komunikaci i ve velkých skupinách. Taky je důležité, abyste svému týmu poskytli způsob, jak vás okamžitě kontaktovat. Google Chat pomáhá uživatelům bezproblémově se připojit k jejich týmu odkudkoliv, bez ohledu na zařízení. V chatu jsme vylepšili místnosti přidáváním sdílených souborů a sdílených úkolů, takže je snazší sledovat projektovou práci celé skupiny. Místnosti mohou zahrnovat i lidi mimo vaši společnost, jako například vaše dodavatele nebo konzultanty. Takže vaše skupina může být tvořena nejen zaměstnanci napříč funkcemi, ale také napříč celou organizací.
Je to perfektní řešení pro dlouhodobější projekty, protože sdílené dokumenty a úkoly ve vaší skupině zůstávají na jednom místě, kam má přístup každý. Díky chatu je nyní ve vaší skupině snadné nahrávat, sdílet a vyhledávat soubory na disku Google Drive. Dokumenty, tabulky a prezentace. Nyní můžete snadno otevřít a společně upravit dokument v místnosti, aniž byste opustili Gmail. Tímto způsobem probíhá spolupráce v kontextu. Můžete chatovat o změnách, které provádíte v reálném čase, nebo se vrátit ke zpětné vazbě, kterou vám manažerka poslala e-mailem a začlenit její úpravy bez přepínání mezi obrazovkami různých aplikací. Používání kalendáře je důležitým nástrojem pro váš pracovní život. Můžete ho použít na ochranu svého a týmového času tím, že si rezervujete čas na úkoly a práci. Při včasném rezervování času mějte na paměti, že během pracovního dne můžete v různých časech preferovat různý typ práce. Možná se dokážete lépe soustředit ráno. Nezapomeňte si tedy rezervovat tento čas na prioritní a složitější úkoly. Vymezte si časový úsek na administrativní činnosti, jako jsou schvalování a aktualizace tabulek. Připravte si v kalendáři čas i na denní a týmové setkání, na soustředěnou a hlubokou práci, na důležité meetingy a na osobní setkávání členů vašich týmů. Inteligentní plánování v Google kalendáři vám umožňuje za prvé kontrolovat dostupnost ostatních spolupracovníků. Vrstvy více kalendářů v jednom zobrazovacím prostředí vám ukáží, kdo má a kdo nemá volno. Automaticky se vloží odkazy na videohovory do naplánovaných schůzek. Kalendář vás upozorní i na rozdíly v časových pásmech vašich kolegů. Skvělým způsobem, jak zlepšit komunikaci a zlepšit spolupráci, je využití videohovoru. Schopnost sdílet informace, které jsou snadno přístupné a transparentní, je velmi důležitá. Díky videokonferenci si můžete naplánovat one-to-one schůzku se všemi ve vašem týmu nebo zajistit ad hoc přístup pro rychlé schvalování nebo komunikaci. Vytvořte si programy schůzek. Uveďte záměr, například smetu, abychom diskutovali toto. Pokud je to možné, sdílejte tam dokument agendy, aby váš tým mohl prezentovat body, o kterých se bude diskutovat během setkání. Organizujte si ale také neformální společenská setkání a udržujte jejich smysluplnost. Jinak se jim při práci ztratí priorita. Stanovte si účel takových setkání. Sdílení týdenních úspěchů a pádů, poskytování živých prezentací, pořádání vzdálených školení nebo zábavně společenské setkání ve stylu kvízů, společných večeří. Najděte si čas na neformální rozhovory. Jedním z konkrétních nástrojů, které můžete využít na videokonferenci, je Google Meet. V dobách, kdy nemůžete své problémy vyřešit pomocí chatu nebo e-mailu, je služba Google Meet bezproblémově integrovaná do G Suite. Takže můžete chat snadno převést na videohovor nebo se připojit k naplánovaným schůzkám přímo z bočního panelu. Díky službě Meet je připojení ke schůzce velmi snadné a uživatelé se mohou snadno připojit ke schůzce ze všech moderních prohlížečů z vašeho počítače, aniž by si museli instalovat jakoukoliv další aplikaci. Nebo se můžete připojit přes aplikaci v mobilním zařízení. A aby byly vaše schůzky v bezpečí, Meet obsahuje řadu proaktivních ochran v boji proti zneužívání a napadání videohovoru. Zefektivnit schůzky můžete také díky inteligentním funkcím využívající umělou inteligenci, které zahrnují například potlačení šumu, adaptivní rozvržení s dlaždicovým pohledem nebo živé titulky v překladem. Pro řízení projektu existuje mnoho nástrojů třetích stran. Případně také můžete použít Gmail, dokumenty Google, například tabulky a Google úkoly. Jsou to skvělé platformy pro spolupráci v reálném čase, které se dají použít na správu akčních položek a seznamu úkolů, včetně jejich lhůt. Pozbuďte svůj tým, aby našel způsob řízení úkolů a projektů tak, jak jim to vyhovuje. Stanovte jasná očekávání a najděte způsoby komunikace a potom je znovu sdělte. Protože komunikace je mnohem lepší než předpoklad, že někdo něco ví a ví, co se očekává. Rozptylování může vést k chybám a ke snížení duševního zdraví. Práce na dálku může ve skutečnosti pomoci snižovat rozptýlení na pracovišti, protože 99% účastníků nedávného průzkumu společnosti Poly uvedlo, že kancelářské prostory rozptylují. Myslím si, že všichni víme, jak doma může dojít i k některým rušivějším rozptýlením oproti našim běžným pracovištím. Mohou za to například domácí zvířata, členové rodiny,
televize, hluk sousedů, neodkladná domácí práce. Dokonce i nejmenší rozptýlení může způsobit, že zaměstnancům trvá déle, než dokončí svůj úkol a zároveň se zvyšuje chybovost. Plánujte si svou hlubokou práci a nabádejte své týmy, aby dělali totéž. Důležité jsou i pravidelné přestávky. Například pokud zjistíte, že se stále více a více rozptylujete, může to být známka, že potřebujete prostě přestávku. Podívejme se na některé skvělé techniky, které vám pomohou, aby váš tým a vy jste zvýšili produktivitu a zminimalizovali rozptýlení. Sledování každodenních úkolů. Zaškrtávání políček u úkolů, které jste již dokončili, pomůže vašemu týmu mít představu o tom, co se mu zatím podařilo dosáhnout, což je bude inspirovat k tomu, aby pracoval více. Nastavte si konkrétní časové rámce pro jednotlivé úlohy. A současně řešte pouze jednu roli, jinak se mohou zdát velké projekty ohromující. Podpořte řešení jedné úlohy v daném čase. Minimalizujete tak rozptýlení a zvyšujete produktivitu pozbuzováním týmu, aby se soustředili s pozorností jenom na jeden úkol. Zaznamenávejte pokroky v týmu. Na označení a sledování pokroku byste mohli použít různé specifické nástroje nebo tabulky. Používejte techniku Pomodoro. Dejte si 25-minutovou soustředěnou práci a pak přestávku 5 minut. Udělejte to 4x po sobě a udělejte si přestávku 20 minut. Je to skvělý způsob, jak zvýšit produktivitu. Jako tým využívejte videohovory a rozhovory s denními úkoly a porovnáním, čeho jste dosáhli od předchozího dne. Můžete to dělat například pomocí sprintu. Sprinty nejsou užitečné pouze pro vývojáře softwaru. Můžete použít metodiku sprintu na množství dalších projektů. Je to vynikající způsob, jak povzbudit tým, aby optimalizoval své výstupy. Stanovení malých cílů je dobrý způsob, jak udržet úroveň motivace a zároveň zajistit, aby byly realistické a dosažitelné. Jak zvýšit spokojenost a týmovou pohodu? Práce na dálku může způsobit zvýšené pocity osamělosti a odpojení, protože se osoba může cítit izolovaná a to může ovlivnit její produktivitu. Měli bychom se proto zamyslet, jak můžeme chránit duševní zdraví našich zaměstnanců, když nejsme spolu? Jak můžeme zvýšit jejich interakci a zapojení? Výzkumný dokument o výsledcích mezivládního duševního zdraví odhaluje, že vyšší ekonomické náklady na duševní choroby v Anglii se odhadují na 105 miliard liber ročně. Patří sem přímé náklady na služby, ztráta produktivity a snížená kvalita života. Práce na dálku může způsobovat pocity izolace, proto podporujte pohodu v online i offline prostředí a zprostředkovávejte sociální interakce. Pro zvýšení společenské angažovanosti používejte různé digitální nástroje. Naplánujte si například společný čas, například obědy virtuálního týmu. Nebo oslavte týmové narozeniny a zúčastňujte se firemních kvízů. Poskytujte také příležitosti na sociální interakci. Vytvořte týmové chatovací místnosti. Umožněte svým týmům zavést nové projekty, které mohou také prezentovat. Nabídněte povzbuzení a emocionální podporu. Pravidelně se synchronizujete při setkání one-to-one a v týmech. To je klíčová součást udržování kvalitní komunikace a soudržnosti. Vytvořte prostor na ventilaci. Podporujte psychologické bezpečí vytvářením prostoru v rámci one-to-one, kdy se s kolegy můžete vypovídat. Ujistěte se, že prioritou je také fyzická pohoda. Můžete povzbudit své týmy, aby si organizovali cvičení online. Jděte jako vedoucí nebo manažer příkladem a udělejte z duševního zdraví součást vaší firemní kultury. Podporujte přestávky a časový rozvrh. Jeste dobře a pijte hodně vody. Udělejte něco, co vás prostě baví. Udělejte si čas i pro sebe. Věřím, že díky dnešnímu videu pro vás bude práce s komunikací na dálku mnohem jednodušší. Dnes jste se naučili, jaké jsou přínosy a nástrahy práce na dálku ve vzdáleném týmu a jak tyto skutečnosti využít ve váš prospěch. Jaké nástroje používat pro práci na dálku v týmu a pro úspěšnou spolupráci. Jak si zachovat týmového ducha, zdravou spolupráci i při omezeném fyzickém kontaktu. Více užitečných zdrojů a informace pro firmy naleznete na stránkách growwithgoogle.cz/pro-firmy nebo growwithgoogle.sk/pro-firmy. Děkuji za pozornost.